Správný voják poslouchá Průšvih na obzoru. Cvičenci pozor! A poctivě trénuje. Tak s tímhle tím chce jít nás na Spartakiádu, že? Neexistuje. Nedali jsme jim čas. Taktická příprava mala prednost. To neznamená, že mi tady budou předvádět operetu. Protože Spartakiáda... Ty kluci, prostě jsme pozadu v nácviku. Teď přece děláme, co můžeme. Je důležitější než všechno ostatní. Co to děláte, člověče? Pojďte si lehnout. Já musím na stadion. Kluci z bronzu. V sobotu 16 hodin na CS Filmu.